Čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u pokračování minulé parkour mapy. Tady ta mapa se jmenuje Krieger zrození a dneska bychom to rádi už zkusili proskákat. Doufáme, že se to tento úkol podaří splnit a... Zekir, chceš něco říct? Nope. Tak jo, jak vidíte, že nemám takový ten texture pack, co jsem měl minulé. Ten, co je důležitý tady k té mapě. Pokud to budu potřebovat, tak si to přepnu, ale teďka zatím zkusím hrát tady bez toho. Moc mi to i méně laguje, teďka aktuálně mám třeba 60 FPS, 59, tu už spadnu. No. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme teda pořád úterý 14. července, čtvrt na 11 večer a... Večer? Jasně, dopoledne, sorry. A my jsme se hnedka opravil, jsem se chtěl opravit. A před chvilkou jsme dotočili World Tour na Let's Build, kde jsme ukazovali fontánu. Ještě jsem to na ní nezálohoval, tyho jsem mohl zálohovat. To já uvažuji, že jsi nepůjdu tu samou trasu, kterou jsi šel ty, protože tady to je až moc jednoduchý. A už jsem spadnul, mě se oseklo. Počkej, já jsem na akej teraz? Já jsem na lehkej, alebo normální? Já jsem na lehkej. Aha. Teď kde budu? No já jsem teprve tady. Já se vrátím, já to nebudu skákat. Protože to je fakt jednoduchý šíleně. Tak to je těž jednoduché, to máš dvou bloky. Dobře, že není to prostě jeden blok. A furt ještě ke všemu rovně, no tak ty vole, mě se hrozně seká. Oh, já jsem obuk kamery. Nechám perso. Já jsem měl obuk klávy. Ne, chtěla zabít vůbec. Tak to je dobré, ne? No, to jo. Já mě to štvalo spíš. Tak se tady můžu zase snížit ten radní distance na 5. Já mám teda 4 a jde mi to v pohodě. Já jsem někam 8, zkusím na 5. Uvoj, a už to taky jde v pohodě. Přispadnu? Jaký tak tam třeba na mě čekaj, ještě doženu. No ty jsi na normální. A na mě čekaj, prosím tě. Tak já přijdeme k tomu stoupání tam. Tam nějaký stoupání? A je ľahké, lebo som pri ňom. Tak ja si dám sedhom, čakám. Prčiť, ešte som si dal ten sedhom. Home? Kde je go? Go? Kde si? Teďka teď som nad hlavou, som takový v tých vlnovkách, jak to je nahoru dolu proste. Za chvíľku budu u toho, jak si to vyrovnává. Až ja nevidím. A mám 8. Ja tebe taky ne, mám 5. Říkám za chvilku, no to ještě bude chvilinku trvat, se přiblížím k takovému tomu, jak se to už potom vyrovnává, těsně předtím, než jsme minule skončili. Ne, šajze. Nemůžem skákat. To bude ještě dlouho trvat. Já jdem pomalu dělej, já tak tu párkrát spadnem při tom stoupání, podle mě. To jsem měl možná umřít, to by bylo jednoduše než půl hodiny hoře, dobré. Oh. Ej, ale prostě něco to vždycky sekne, když letím ve vzduchu. Oh, tak teď byl lag, já jsem nějak přeskočil jeden blok, jsem ho jakoby úplně přeskočil, jsem přeletěl až na ten další. Jsem potom pojde na video. Ne, mě se to nerozběhlo. Pojď home, honem, dobré. No, možná by bylo jednodušší se zapít. Než půl hodiny hořet. Jo, mě by nebavilo takhle pokládat lávu. To muselo být hodně dlouho trvalo, než to položilo na takovýhle velký ploše. Ne. Dal si len hore bloky a rozvíjal to. Dobře, že i tak, když sejmeš, aby to bylo takové, jakoby, aby tam nebyly proudy. No, ta prdele. Tam už není láva, jak si? No, já to padám tak na kraj lávy. Jo. Tak já za chvilku budu už u toho rovnýho, teďka se mi to vůbec neseká. Vole, tak to čo je? Teďka mi to najednou jde na 60 FPS, nevím proč. Dobre, tak to nepojde. Na jeden zaťah, ako vidím. Ne, home. Ne, já jsem tady. Počkal jsem teprve takhle blízko od toho startu. To ne. Ne, já jsem si dal sled home takhle daleko. Scheiße. Scheiße traktor? No. Jump. Jump. Jump.
jump. Ne. Dobré, set home. Já bych to skákal znovu, tady ten úsek. Dobré. Ne, ty vás spadnu u toho samého bloku. Tyhle ten bug kamery, ale tak na hovno. Já to nechápu, co se to buguje ta kamera. Je to prostě had, že zpredu dozadu, to se nedá skákat. No zase. Jedna, sedm, pečka, boj, opravené bugy. To vidím. Víte, Kýr. Jsem se začal až nervovat, pojď si, co jsem říkal. Máme nervovat zhruba kolem 30. minuty. To je nějak, protože se nebuguje ta kamera. Nevím. No zase. Se nedá. Říkáš, že netáčeš, já jsem se docela pojal si to, když mám představit, jak se ti může bugovat kamera. No tak ti jde tak zpredu dozadu prostě. Co ti určitě už někdy stalo. Tady na té mapě zatím ne. Home. No a se nechám zabít, to bude jednodušší. Dobre, já chvíli počkám na městě. Až potom začnem skákat. Home. Načti se. Načti všechny čanky, dáme tam vzadu. Tak už jsem na tom rovným. Takže ukáž. Set home. Hop, dobré. Zase set home, každý tři bloky si budu dávat set home. No, dal jsem si ho a vyplatil se to. Hej, to je nějaký daleko. Já to nemůžu nějak skočit. Kolik to je? O, není, dobré. Jedna, dva, tyjo, to jsou zase tři a jeden nahoru. Ale jo, skočil jsem to, tak tady si dám set home rovno. Poruším zásadu každý tři bloky, protože tady to se nedá skočit. Ha? Už se blížím k rohu, už vidím, jak se tam zatáčí. Jak daleko si od toho rohu? Nevím. Ty vole, to se robí srandu. Ty jsi mě portnul? Ne. Tak proč jsem viděl tvůj obličej? A ty jsi taky umřel. Já, že mě to trošku zarazilo. Ty ale... Já můžu si představit, že jsme tady tu mapu měli skákat bez toho set home. Tak já nevím, podle se ti tak tady najít nějaký ten bukit na 1.8. Jak jsme se tenkrát bavili. Nehledal jsem. Já jsem zkoušel, vůbec se mi to nepovedlo najít. Aha, už jsem na konci. Fakt? Ne! Úplně? Ne, pár bloků mi chyba. No shor, ty vole, ty vole. A jako my, já myslím úplně konec. No nevím, či to je úplně konec. Tak to tam je, popiš tam trošku, jak to vám vypadá. Gold bloky. A nějaké... Ty vole, ten bug kamery je tak na hovno. Tak, já jsem v rohu, jako jsme minule končili video. Jsem přesně v rohu teďka, takže jedu rovně. Jak daleko to je zhruba od toho? Jaký máš souřadnice? Počkej, já už to za chvíli skáčem. Tak, set home. Pohybuju souřadnice se... X83 a Z-ko 9644. 9600, ty vole, to ještě... Ty vole, to ještě 200 bloků. Ty vole, to je quiz otázky. Pokud otevře, musíš... No a? Co je za otázku? A tu je otázka. Tam byl vždycky takový ten pršuplej tu prostřed. Aha, to je to. 5 plus 3, dobré. Matematicky, nebo já to na těla počkám. OK, já se říkal blížím k nějakému tomu stoupání. Ne, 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 do fucko. A ještě jsem sám dal set home. A už jsem viděl takový to stoupání, o kterém jsem asi mluvil. Byl to kousíček jako od toho rohu, ne? Nevím, kde jsi? Vidím takový stoupání. Už jsem jako překonal za ten roh a vidím stoupání, takže... Nevím. Vyzkoušám 16. Za chvilku budu blížit se k tomu stoupání, tady si dám set home. Set home.
Čeká, jestli už to nevidím. Ne, to je nějaký blok. Já už musím vidím ten konec. Vidíš mě? Ne. Já to mám 16. Víc by ti to vlastně nezvládlo tak na té mapě, co? Mám 10 FPS zatím. Já si dám kreativu a jdem tě hledat. OK. No, mně se to tak rychle načítává, ty vole. Co? Mně se to rychle načítává. Aha, ta, ty já mám update 325 čanků. Já a mám... A už to vidím. 100. 56 a... 325, tak je to ten server generuje nám oběma. Ty si chyba tu, kámo, tak to máš ještě dlouhou cestu před sebou. Já jsem říkal, že to je ještě někde 200 bloků, že tady někde 9200. No, ne, 200, 400. A ty jsi říkal někde 9600. To je more, ještě daleko. Jak dlouho jsi to asi letěl? Co já vím. Tak letěl jsem to asi tak 10 sekund. A jak vypadá ta trasa ještě? Tu jako vyjdeš hore, tak skočíš dole, tu bude skákat, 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 potom trošku vyšší, potom zase nízko, a potom už iba rovno. Jo. A ne, jako já myslím celkově, jestli to je lehčí, těžší, to no, lehké, tam mám očekávat. Celkem lehké. Jo. Já už úplně nevím, co dělám s těma prstama, jak je to dlouhý. To už prostě ani, to už dělám automaticky, to ten parkour dělá dobře vycvičí postřeji, prostě shift, mezerník prostě. Toto tu se dá na jeden zať, ne, až tamto se dá na jeden zaťak robiť, tamto. No mi tam nevíde krok, já se obudím takhle hezky postupně. Tam ti vidí tak vždy na štyři bloky. No já jsem držel shift. Teďka kde budu? No to jsem ještě tady předtím. Pro jistotu, sedho. To bude ještě na dlouho. Klid, mám natočeno teprve 11 minut. A už víš, co dáme potom? Ne. Co? Ty se skáčeš znova. Home. What? A tam se to zase nějak otáčí. Tady se dáme set home. Počkáme, jestli to přestane malinko lagovat. Ty šmejde, to se, mě to napadlo, že to uděláš. Ale já jsem to jen tak ze srandy tom spojil, já jsem nechcel. Sorry. Vidíte ho lidi, jak je ten hajzel, mě to bylo úplně jasný, to rozbouráš, jak mu na to doskočím. Já jsem nechcel. Necháš to? No pojď nechám. Až teraz to zničím. A jsem to ale přešel. Čekej, mě se to malinko seká, musím chvilku počkat. No, říkám, že se mi to seká. A měl bych tam někde set home. Marně je tu. Čekej. Když jsem skáčil ve FPS, z 50 mám třeba 18. Nine. A já jsem si měl na to vykašlal, jsem měl i potom jednoduchým. Už jsem třeba mohl být taky na konci. Prostě tady akorát budeš mi srandu. Nebo jsem měl jít rovnou na to normální, prostě. Ty mě zaskočil dvakrát a přitom jsem nedržel mezerník. A díky. Nezničil jsi tady nějaký blok? Ne, tak to se to má. Toto už jde na ten zátěh, to je... Dobře, že to by se tam muselo rozkočit. To je 3 bloky, teď je na jeden zaťah. No, že to by se tam muselo chlapče rozkočit. Já žeš tak prostě já tím jdem, je ti něco vidět. Díky. Dobré, set home. To až jde na jeden zaťah, ti hovorím. A jo? Tady si dáme zase sedho, kdyby se mi radši spadnul. Tak po 4 bloků vždy zastal. Raz, dva, tři, já radši po třech. Já si nevěřím. No. Tady to nějak blíž? Mhm.
Tu jsou iba dvě a zase už tři. Jo. Čekaj, polis, no jak teď se mi to přeseklo. To jo, no. No opravdu jsem letěl, že prostě skočil FPS z 50 na někde tam 15. A to je prostě hrozně nezvyklý to. Proč tam dáváš ty diamanty? Nevím. Taký bot pro těba. Bot. A jak se ještě asi daleko? Zkusil tě nakonec, jestli to uvidím. Stále tě vidím, zatím tě pořád vidím. Teď jsem na tom diamantu. No já těba už nevidím. Já tebe ještě furt jo? Co to je zvláštní, mám přitom 5. A tam je konec. No. Tak to je všem kousíček. Zekir plave vlave. Tak hoří. Já jsem Ježíš, chodím po ave. Teďka tě mám pěkně přizoomovaný ho. Pre Ježíš. Spíš Allah. Allahu Akbar. A teraz sprinty po ave. Hej, pozri na ty častice lávy, tak by som naozaj šprintoval za mnou sú. Pozri. Nevidím ťa. Halahú. Akbar. Ja nechcem. Už vidím ty gold bloky. Konečne. Tak už sa mám resistance na 5, takže... Ďalší bod pre teba. Jsem tam ještě bol. Tady si dám set home na tom diamantu. No a zrovna se mi to sekne před diamanta do... Píč. Tak a jde sem. Ty vole, já jsem pěkně daleko s tím diamantem. Tak to radši nebudu riskovat, žádej diamant, nám jsou už tady. Diamanty everywhere. Diamonds are forever. Diamonds are forever. Má jsem sletěl, kámo, to bys neportnul se na ten diamant. No je dobré, pohodě. A tady bych řešil, že ty vole, to je pěkně daleko. Ej, sorry. Potom lehkým tu, kdybych šel, tak to bych mu obcházel celý, to ne. Takže já si dám radši set home, kdyby mě se kdy schodil, a co pak tu, to je otázky. Počkej, si dám ten... Pokud to otevřeš, musíš jít. Tak mám přečíst otázku? No já vím, že tam jenom tak můžeš. 5 plus 3 plus 6 plus závodka minus 7 plus 12 plus 9 je za A 25, za B 26, za C 27, za D 28, za E 29. Já gorím, gorím, gorím. Co to zase kytle zabíč? Ty polský. Tak co? Ajo, ej, takýr. Počkej. Takže tady asi nic, že to se nepřeskočí. Tu nic. Jak tam pozera. Tu. Počkej. To takže vidím. To bylo, co tam za písmeno? Tu je C. A, B, C. Cčko. Tak pojď. Počkej, já se pozrám ještě do dalších, co tam je. Všade tady. Jsem se tu se dal čurit pěkně. Právě. Kde je otázka číslo 2? Počkej. Teďka ne, v té knížce. A jo, vlastně druhá strana. Takže 8 krát 8 plus v závorce minus 64 plus 12 je? Typu si Dčko, tady to zkusím spočítat, Dčko si typu. Ty jo, dobře já. Pozri, pozri. No, já jsem chtěl jít naspět ještě. Co se dá očurat? Počkej, já si dám ten. Jak se to dá očurat? No, pozri. Aha. Aha, jsi tu? Tak už je noc, no tak... Ono, do ty postele můžeš. Je dobře, to je takový cheater. Vidíš, jde o jaký to je cheater. Víš to? Čo? Co po ono znič to? Tak si znič ten. Hotovo. Pomůžu ti tam s tím. Tak tam je pomůžeš. Dobré. Takže, co pak tam je napsanýho? Nyní si zahraj hru se štěstím. Špatná jedna. Hotovo. Jak špatná jedna? Taky běž do nějaký. Já se tady taky načínám tu postel. Tak běž zkus další.
špatná jedna, to jsem jako nepochopil, co to je. A to je dobrá. Ty tu nejdeš. Jú. Počkej, co to je? Ty má nešít do mě furt. Špatná dvě. Tak zkus třeba tamhle ty dveře. Co jsou před tebou. Počkej. Dve jsou tu zlé. Dvě jsou to zlé. Tak... Vážně tam byla špatná jedna, tak schválně zkus do nějakých jiných. Počkej, já si zvám set home. Já tež. Tu. Dobre. Jak to odhad? Špatná tři. Tři jsou zlé. No tak teraz ty zkoušáš. Au. Jihihi, na poprvý kámo. Čtyři. Tak. Au. Počkej, já si zabernu tu knížku. Ha. Počkej, teďka který to bude dveře. Ty já jsem pěkně daleko. Z jakým můžeš se kdyby portnout, si to nepamatuju. No, portni. Těle, tu jsou pět. Čekej. Ježiši. Já už jsem tu. Kaj jsi? Tu. No, tak běž. Já to nechci, na co? Myslím, že to ještě mám potřebovat. Au. Tak počkej, já si dám set home. Set home. A zkusím nějakou. Aha, mám. Špatná šest, tak čekaj, jakou zkusím. Tak třeba... Tu? Au. To ti hodím knížku. Home. Teď byla to tady ta první. OK, set home. Ty jsi už zase umřel? Mhm. Megazik, tam jsem zkoušel, čekaj. Tu? Au. Já myslím to lago. Já si zkusím si tu knížku, snad mě to nezabije, dobré. Zkusím tu. Au. Ale ty vole, mě se to lago, to si už prdeho už normálně. Co si ti lagnul Minecraft? No. Co tu? Já nevím, a tady tu knížku asi nechám. Já to teďka zkusím schválně všechny. Jo. Tyjo, ty si abyš prdel za mě, nejmě. Kráš, teďka jsem zkoušel, tyhle ty pod cedulkou. Au. Jo, pod cedulkou. Teďka vedle cedulky. K nima ze serveru. Jasně, hnedka. Pojebaný počítač. Chyba, nemůžeš vyhodit tuhle osobu, what the fuck, já nemám opečko, čekaj. To je smutné. Vlastní server ale nemáš. No jako mi to jedno, ty si už nezahraješ. Počkej, možná bych sem tomu napsal. Bych to dal opečko tomu správnému Gorovi. Zkusíme to znova. Kikme kanzekir. Nemůžeš vyhodit tuhle osobu, Zekir, co jsi udělal? Nic. A, našel jsem správnou cestu. Koukám, že jsi se odpojil a znovu připojil. Tak je to již tak ta přímo před tebou. Aha. Takže špatně 4 ze 6. Takže tady jsou dvě správně, takže zkus nějakou. Počkej, já si dělám set home. Jako 4 ze 6. Aha. 4 jsou špatně, takže dvě jsou správně, takže dvě možnosti máme. Počkej, set home. Tadle to není. Ha, mám. Čekej, která to byla? Ale tu stojím na ní. Jo. Kámo, teraz jsem tě nějak laguje. Aha, ale mám 16. Máš štěstěnu na své straně. What the fuck? Oj, vidíš ty NDčka? Oh, ty jsi debil. Tak teďka se k tomu portuju. No, čekej dobré. Tam. Já jsem len chcel, počkej, v tom kombotu. Tvá mise je, aha, dobré. Máš štěstěnu na své straně. Tvá mise je téměř na konci. Jo. Ty vidíš ty NTčka dole? Mhm. Co myslíš, že se stane? A to to jakože čo má být? No asi to máme obskočit. To si už prdeho za mě, ne asi. Ne, tak jako co jiného tady chceš dělat, rozbít to? Můžeme. Nech to rozbít. Počkej. Já rozbím, když tak ty další, abys neřekl. To se ti asi nepovede, chlapče. To jim musíš být profík na kolíčovou otočku. Chceš portnout? Ne. Tak já to tím jdu rozbít. Než ti přijdeš. Skoro. Au. Jsem slyšel, jak dopadnul za mě. Tak já už to rozbijím. Teď já se nepovede kámo. Myslím, že na takový profik na golišovou otočku asi nejseš. No tak potávaj ty skákaj ty muzorovan. Já nebudu nic skákat, já si to kdo rozbiju. Z toho udělám třísky. Z toho udělám dřevěné třísky. Ze železných dveří. Tak, Chuck Norris.
Počkej, já to vyzkoušám Přesně. ještě raz. Ty jsi to přesko... Jak jsi to skočil? Tu Čekaj, jak to, máš. sko... Čekaj, jak to zkusím Ovládlo. znova. Čekaj, jak já to taky zkusím. Ty jsi to rozebíhal? No. Tak čekaj, jak já se taky zkusím rozeběhnout, ukáž? Geronimo, kousek. Au. Geronimo, kousek. Hásom tam. Set home. Ej, ty jak to skočí, možná počkej, možná skáču moc blízko. Moc daleko, jakoby. O, další jsem nahoře. A ty nevím vole, ty jak. Ty jsi dobrý. Ale ne, to bylo iba náhoda. Jaký, tak tam čekej u toho, tam se bude něco stane. Zničuje svět. Poté utíkej do rakety. Od jaké rakety? Počkej, čekej. Tu jsou nějak v čestách něco, tu je pressure point. Co supportuješ, to je další pressure point? Čekej, co to je napsanýho? Znič Počkej. svět, poté utíkej do rakety. No, a koho mám zničit? Položit třeba pressure plate tady, na tenhle ten blok. Skoro na tento. Vole. A mu to nevystačí. Tak pozor. Já to nemůžu. Tak pozor. Ty jsi debil. Ty jsi jenom debil, já tam nemůžem položit pressure plate, ty tam postaví se. No, tak teďka se k tady portuju, kámo. Tak tomu si pomůžeš. Proč? Tak tam přehledně, já se k tady portnu. Já Ty ti seš vole, psi. Já, no tak já se tady Tak mohl to položit. řeknu, ne? No to, pozor, pozor, ne, to jsem vrytila. Prečítaj si to. Nyní nás čeká jen kolonizovat novou planetu a založit úspěšnější civilizaci, čekej. Civilizaci jsme chtěli do posudí odporní, emizáci nás již nebudou otravovat. Ty vole, to pěkně rozgrifoval, vidíš to? Ó, hustě. Emizáci. Emzáci, emzáci, emzák, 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 emzák. Prostě. To se ani nedá jak... Žlatím. Jak to teď mám dostat? No tak. Oni tak se nejde. Jak nejde? Nejde. Jo, to nějaký budutý. Aha, už jde. Já tě nevidím. Já tebe jo. A to si. Ty jsi štěpil, ale už tam asi dlouho, že už jsem se poučil. Jsem na krydle. Umřeš. Čau. Jsi prostě asi nějaký... Oh. Ne, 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 ne. Au. Au. Auč. Tam taky nožičky. Nožičky, Goro. Goro, nožička. Si nenapadne někam do trávy, počúvaj. Co? Ty má to máš šťastě, ty má. Prej štěstí, to je Nebo jenom jsem. Hoho. Dobrý, tak to ukončíme. Ještě ne, ještě raz tě chcem chodit. Hej, debilní žebřík mě buguje. Hej, neudá se, že takhle daleko, jasně, já už vím, ne. Oooo, Goro dostává, Goro, Goro, kdo dostává, Goro. Já bych řekl, že to tak dostává. Ohohohoho. Ho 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 ho. Ty jsi vlastně takový štěstí. Home. No nic, jak mi to teda prvně řekl, ukončíme. Jestuji ve mně. Děkujeme vám ještě jednou za skvělnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, my se napomeňte ho ohodnotit a děkujeme za pěknou mapu, určitě si ji stáhněte, odkaz bude to mít zase v popisku videa, jako v minulý díl už a dnes máme ještě jednou pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za skvělnutí a zase někdy, ahoj. Čus, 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 čus. To je debil, vidíte ho prostě.